já vás vítám zpátky na svém kanále. A tady tohle video je dlouhodobě očekávané video a je to teda pohlaví miminka, co teda čekám. No a já to nebudu dlouho kecávat, jenom bych vám tady chtěla říct teda, že video bude na stejný způsob, jako bylo první. Vy ho bohužel to první nevidíte. A to z toho důvodu, že tam je teda tatínek na Zlinky a já ho tady na tomhle kanále vůbec nepotřebuji. Takže prostě není. Každopádně vám to video svým způsobem natočím znova a to tady dneska, kdy mám to znova rozdělené na babské rady, zajímavosti a na konci tedy uvidíte, co čekám. A já teda musím říct, že se na miminku úplně nehorázně těším a to těhotenství je prostě nejkrásnější věc na světě, i když občas náročné. No a já to tady nebudu dlouhodobě okecávat a jdeme na to. Začneme prvně teda babskými radami. No a úplně první je nevolnost. Pokud teda je ženě ráno, ranní nevolnost, pokud je teda ženě špatně, tak čeká holčičku a pokud ji není skoro vůbec špatně nebo není špatně, tak čeká chlapečka. Já se teda musím přiznat, že tady v tomhle těhotenství jsem na tom byla hůř než v prvním a bylo mi špatně první 14 dní nějak. Motala se mi hlava a hrozně mi plaval žaludek, nebyla jsem schopná teda nic pozřít. Tudíž jeden bod pro holčičku. Další babská rada je přibírání tatínku. A tady tohle já teda nemůžu posoudit, protože jsem maminka samoživitelka, s tatínkem nežiju a on teda se mnou nemůže být nějak v kontaktu, aby jedl. Protože se teda říká, že když žena jí sladké, tak ho jí sní i tatínek a přibírá, tudíž čeká holčičku. A když jí slané, tak nepřibírá, tudíž čeká chlapečka. A tohle já nemůžu posoudit, takže tady nic. Třetí babská rada je krásná pleť. Pokud má žena krásnou pleť, čeká chlapečka. Pokud jí má škaredou, čeká holčičku. Je to z toho důvodu, že holčička bere krásu. Já se teda musím přiznat, že mám hroznou pleť, nebo nemám žádné akné, nebo něco takového, ale dělají se mi uhry, ze začátku se mi teda dost dělaly pupínky, tudíž další bod pro holčičku. Čtvrtá babská rada je mateřský instinkt. Co se týče mateřského instinktu, tak ten mi od začátku říkal, že čekám chlapečka. Tudíž jeden bod pro chlapečka. Dalším bodem je poloha spánku. Pokud žena leží na levé straně, čeká chlapečka, pokud na pravé straně, čeká holčičku. Já se teda musím přiznat, že ležím a usínám na pravé straně a potom během noci se točím, ale teda na pravé straně. Další bod pro holčičku. Dalším bodem máme tvar bříška. Pokud je bříško spíše do špičky, je to chlapeček, pokud je více kulaté, tak je to holčička. Já vám teďka ukážu svoje bříško a můžete posoudit sami. Já si teda myslím, že mám bříško více kulatější, tudíž další bod pro holčičku. Co se týče dalšího bodu, tak jsou chutě. Pokud má žena chuť na sladké, čeká holčičku, pokud na slané, čeká chlapečka. Já to tedy, a mně se to střídá, ze začátku jsem měla teda chuť na slané, pak jsem měla chuť na sladké, pak jsem začala jíst normálně a teď momentálně mě chytá zase sladké, takže další bod pro holčičku. Dalším bodem je asymetrie prsou. Já jsem se kvůli vám teda na tady tohle zaměřila a pokud žena má větší levé prso, čeká holčičku, pokud větší pravé, čeká chlapečka. A já mám větší levé, tudíž další bod pro holčičku. Další babskou radou jsou studené nohy. Pokud má žena studené nohy, čeká chlapečka. Pokud je má teplé, tak čeká holčičku. Já si musím přiznat, že po celou dobu těhotenství mám teplé ruky i teplé nohy. Tudíž další bod pro holčičku. No a poslední babskou radu, kterou tady mám, je linea nigra. Pokud jí má žena
dlouhou, čeká holčičku a pokud jí má krátkou, čeká chlapečka. No a já nemám žádnou, takže nejspíš asi další bod pro chlapečka. No a teď přejdeme na ty zajímavosti. První zajímavost, kterou tady mám, tak je teda čínský lunární kalendář, kdy se vlastně vypočítá věk matky, kdy počala s měsícem, kdy počala. Takhle se to spojí a vyjde vám buď chlapeček nebo holčička. No a mně vyšla holčička. Vidíš, další bod pro holčičku. No a poslední zajímavost, kterou tady mám, tak je čínská kalkulačka početí a je to, že se vynásobí vlastně věk maminky s měsícem, kdy ta maminka počala. Když vám vyjde liché číslo, je to holčička, když vám vyjde sudé číslo, je to chlapeček. A mně vyšlo sudé číslo, tudíž teda je to chlapeček. Další bod pro chlapečka. Takže pokud dobře počítám, tak by mělo být 8 bodů pro holčičku a 3 body pro chlapečka. No a já se tady teda teďka s vámi rozloučím. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud se vám teda video líbilo, určitě mě podpořte lajkem, komentářem, odběrem. Odebírejte mě určitě i na Instagramu. No a teď se dozvíte teda, co čekám.